Opět vás vítám u kávičky s bleskem a bez urážky. Začnu výrokem místostarosty Červeného Kostelce Jiřího Regnera, který pronesl na sjezdu lidovců. Sociální sítě jsou boží trest za to, že se málo modlíme. Bez urážky, ale teda jestli pokud výsledkem dostatečného modlení jsou jedinci, kteří mají podobné názory jako pan Regner, tak jsem docela ráda, že to flákáme. Mimochodem podle Václava Klause boží trest bylo to, že musel mít lidovce ve své koalici. A to teda tehdy ještě bylo za předsedy Luxe, který byl to nejlepší, co lidovci od revoluce splodili. Ministr Jurečka na lidoveckém sjezdu prohlásil: nejsem typ Breda Pitta a nejsem oblíbený, protože něco dělám. A ministr si fandí, jo, protože lépe by to znělo: nejsem typ Breda Pitta a oblíbený nejsem proto, protože cokoliv udělám, takže stojí za nic. Novým hitem na trhu práce jsou nahé uklízečky. Přijdou, svléknou se do naha a začnou uklízet. Vy se u toho můžete na to dívat. Berou minimálně 1500 korun na hodinu. No, pak si ještě musíte objednat normální uklízečku, která vám ji uklidí a vy ji připladíte za to, že se nesvlékne. Ondřej Brzo Bohatý byl natolik okouzlen současnou českou Miss Justinou Zedníkovou, že v inkognitu zvolal: Ježiš, ta je krásná, nemohla by v dalších dílech sedět vedle mě? A v dalším díle opravdu seděla. V bulváru se píše o krizi manželství s Danielou. Já bych to tak nehrotila, třeba si mu na té misce nejvíc líbily ty šaty a když si je večer oblékne a Daniela zvolá: Ježiš, ty jsi krásný, bude po krizi. Ex-ministři Busková a Petříček odcházejí ze sociální demokracie, protože nesouhlasí s předsedkyní Janou Maláčovou, která chce sjednotit levice a nevylučuje zcela komunisty. No tak paní Busková, tak ta už dávno pálí mosty za svou minulosti. Já jsem s ní jednou dělala rozhovor a jsem jí říkala: paní ex-ministrině. Ona se na mě podívala a říká: prosím vás, Zuzano, říkejte mi, jak chcete, třeba ty vole, jen ne ex-ministrině. Politici si nezvýší platy o 14%, ale pouze o 6,9%. No, tak bylo by to skvělé gesto, kdyby si za to, co tady předvádějí, o 6,9% platy snížili. Protože takhle jen poslali občanům vzkaz: utáhněte si opasky a vězte, vy se budete mít hůř. Platy politiků na podnět opozice probere mimořádná schůze sněmovny. Podle Markéty Pekarové to bude mlácení prázdné slámy. No tak ono to bude mlácení prázdné slámy, ale bez urážky, pod paní Pekarovou je taky už pěkně vymláceno. Markéta Pekarová také dostala rakouské státní vyznamenání za parlamentní spolupráci, stejné jako dostal někdejší guvernér Kalifornie Arnold Schwarzenegger. No, tak vyznamenání mají stejné, ale jinak je mezi nimi podstatný rozdíl. Na Arryho budou lidi ještě dlouho s láskou vzpomínat, na Pekarovou budou s láskou zapomínat. Praktičtí ambulantní lékaři chystají na konec října stávku, neboť ministr Válek nesplnil slib, který jim dal v prosinci 23, aby odvrátil jejich předchozí stávku. No tak to bylo podle hesla "slibem neurazíš". Navzdory tomu ministr Válek věří, že stávku odvrátí. Tak to by musel hodně přitlačit na bradavici. Já doufám, že pan ministr se neurazil, protože Karel Schwarzenberg, ten by to vzal s humorem. No a já si myslím, že mnohem lépe sedí na pana Válka charakteristika Miloše Zemana, který mi jednou řekl: a paní Bubilková, jestli pak víte, proč českého ministra zdravotnictví nelze popravit na elektrickém křesle? Povídám: nevím proč. Protože guma izoluje. Tak se mějte a příští týden u kávičky s bleskem zase. Ahoj.